útočí a je to 4-2. Oulala, tak to je špatně. Lasila se dostala až před Vondraše a dává pátý gól. Tam nabízí Becher do Sola. Je to v pořádku, Becher proti a dává gól! 100% Kulik dal gól! Kulik je ostřel, ještě tam gól! Ale vyrovnáno, ano. Kulik po vyraném hazování, gól! Ale stále ještě dostal obrovská chyba, gól! Prázdnou bránou Becher, hotovo! Radost na té české straně, protože a tahle radost, které si budou hodně dobře pamatovat. Světa juniorů, fantastické.